Dobrý večer, vážení přátelé, dobrý večer vám, co se díváte dnes, teď, v tomto okamžiku. Zatím vás tady moc není. A dobrý večer všem, nebo dobrý den všem, kteří se budou dívat ze záznamu. Já bych chtěl v první řadě se omluvit, že vysílám za manželku, za Janu Trčkovou, expertku z Skyward Community. Počkejte, já se podívám. Dobrý večer. Já se podívám do chatu a se takhle musím přepínat, abych to mohl číst. Já ještě chvilku počkám, jestli někdo nepřihlásí. Uvidíme. Minule tady bylo asi 18 lidí, dneska vidím, že zatím ono se nějak oteplilo, je úžasné počasí venku, možná, že to přineslo taky jiné starosti se zahrádkama a podobně, nevadí. Dneska mám toho připraveno dost, mám připravené některé novinky. Budeme mluvit o STO, veřejná nabídka tokenu, marketingové podpoře téhle akce, přechodu do 15. etapy, důvod, proč jsme tady, proč jsme zainvestovali a hlavně proč Anatolij Nický uvádí na trh nový dopravní obor. A pak se řekne něco o tokenech versus coinech, to jsme nedokončili, nestihli. A něco o investičních balíčcích. Jo, takže vítám Vladimíra, ještě jednou vítám Jardu. Takže pojďme do toho. Máme to hodně, oni se ostatní snad připojí. Takže já jsem jmenován Trčka, jsem od září 2016 ve společnosti Skyward Community. Od září 2018 regulární kurátor pro Českou republiku a od února 2019 top expert. Takže tak, jak to vždycky tady vidíte, kdo si to ještě nestihnul obsat, ofotit, tak si to opište, prosím, mobil, e-mail, Facebook i facebookovou stránku hlavně Být u toho a www stránky Být u toho. Budu moc rád, když je budete navštěvovat, když se budete dívat na novinky, protože denně dávám i do skupin, do Messengeru, i do WhatsAppu, nebo téměř denně dáváme novinky a samozřejmě všechny ty novinky jsou na Facebooku, takže budu moc rád, když je budete sdílet a podobně. Taky jsem moc rád, když mi voláte, když mi sdělujete vaše zkušenosti. Já jsem chtěl říct starosti, ale těch moc není. A když taky vyřešíme, tak za to jsem taky rád, že se obracíte na mě a že většinou, nebo zatím vždycky jsme vyřešili, i když to někdy trošku díl trvá, protože to je hodně. Takže se za to i omlouvám, ale vždycky jsme to dovedli do konce, do zdárného konce. Já se ještě jednou podívám. Jo, dobrý den, paní na mobilu. Takže ještě se podívám, pardon, do chatu, jestli tam něco. Já bych zároveň ještě poprosil, když jsem tady u chatu, jestli mě vidíte a slyšíte, jestli vidíte i tu prezentaci, takhle, jak tady ukazuju teďka sám sebe, představuju, tak dejte mi prosím do chatu něco, nějakou pořádku, výborně, díky, nějaký pluska nebo nějaký slovo. Takže pojďme dál. Řekneme si něco, tak jak jsem to nastínil na začátku, takže to první jsem chtěl věnovat novinkám. Tady vidíte, možná když se podíváte napravo dolů na ten obrázek, tak poznáte, kde to je. A když se podíváte nalevo nahoru na ten obrázek, tak taky poznáte, kde to je. Nicméně je to stejná trať. Je to těžká,
těžká, ale nejenom nákladní, ale těžká trať pro Unikonty, to znamená trať s nosností 55 tun. Vy víte, že to, co je vpravo dole, tak to je začátek výstavby nebo průběh výstavby. Dneska už je to hotovo. Dneska už se tam testuje Unikont už zhruba něco málo přes týden. Takže to je velký úspěch. Já fotky z toho nemám. Jsou to zatím věci víceméně neveřejné. Takže uvidíme, ty první testy jsou vždycky, víte, co to je, prostě, já nechci říct úplně, no prostě je to první uvedení do provozu něčeho, co nikdy nebylo v provozu, co nikdy lidské ucho neslyšelo a lidské oko nevidělo, když to takhle řeknu. Takže není to testování prostě nového typu automobilové, je to testování úplně něčeho nového. Takže to jsou zkoušky, které prostě s velkým napětím samozřejmě sledují všichni zaměstnanci a Anatolij Vický. A ty první zkoušky jako málo kdy jsou takové jako úplně zveřejněny. Takže držme palce, že se podaří vychytat ty první bolístky a že to v brzké době se bude přesouvat, myslím Unikont, že se v brzké době bude přesouvat do Emirátu Šarže. No, tady vidíte, co se děje, nebo tu pokračující výstavbu v Šarže. Vidíte tu vypínací stanici, která je osazena veškerým zařízením, to znamená veškerým podpůrným zařízením nebo prostě řídícími systémy, bezpečnostními systémy. Vy víte, že ta naše doprava Skyway bude jezdit bez jízdních řádů a to všechno, o to všechno se bude starat. Budou starat systémy bez zásahu lidské ruky a to samé s řízením těch našich dopravních modulů. Je to autonomní systém, to znamená systém bez, celé to bude prostě fungovat bez zásahu lidské ruky, takže to všechno už je osazeno v téhle kotevní stanici, kterou vidíte. No, už si to ještě dám, musím trošku hlídat čas. Tady vidíte náš ekodům, tak jak už je osázen zelení, i kolem je to osázeno zelení. Vidíte, že já nevím, kde jste tam byl, nebo kde jste tam byl s námi, když jsme tam byli, to už budou rok a půl teďka, tak už to budou dva roky, tak vidíte, jak se to velmi zásadně změnilo. Tady z tohohle pohledu máme ty fotky, kde jsme se drželi kolem ramen a kde prostě ten dům ještě byl bez střechy v té době a kde byly duny písku. No a teďka vidíte, že tady už je kruhový objezd, jsou tam asfaltové povrchy, jsou tam křižovatky, je to prostě připraveno na první testy, kde se budou už vozit pasažéři. Je to připraveno i na návštěvu šejka, vládce Emirátu Šarže, takže takhle se to odvíjí přímo v Šarže. Tady vidíte prezentace startupu Mughamer. To je startup, který se stará o turistický nebo zábavní biznis. Já bych tady chtěl říct, že pan Unický, pan Unický se zúčastnil. A co myslíte, proč se asi zúčastnil? Protože tenhle ten startup prostě vymýšlí prostě zábavu pro lidi, vymýšlí, pomáhá turistům najít způsoby, jak trávit volný čas. V současné době
A pan Anatol Jinický je tam proto, aby prezentoval naši dopravu, to znamená, prostě ten turistický biznis se samozřejmě neobejde bez dopravy. Nicméně ta stávající doprava, o tom si řekneme něco za chvilku, prostě je potřeba nahradit. Takže vidíte Anatolie, jak se účastní toho, ty prezentace. A prezentaci vedl pan El Mahmoudi, který je ředitel celého parku v Šarže, ředitel všech projektů, které se tam realizují. No, takže pojďme dál. Tady vidíte náš Unicar. 18. března proběhla tisková zpráva. Další tisková zpráva o našem Unicaru, o našem systému, o našem dopravním systému, dopravním oboru, jak říká pan Unický. Víte, že tenhle ten Unicar tam jezdí od podzima loňského roku a v březnu, to znamená v tomhle měsíci, už se začalo zkoušet, tak jak jsem říkal před chvilkou, první zkušební jízdy s pasažéry, takže funguje. No, další snímek, tady to je velmi zajímavý snímek, to je, tady se o toho chvilku zastavím. Je to, jak vidíte, zmenšený kontejner, je to v podstatě model kontejneru, ale to samé s naším dopravním modulem, který ho drží. No totiž, já se tady přesunu kousek dál. Ano, tady třeba. Tady vidíte dráhu, která je před dokončením. Za chvilku vám ukážu, ještě se pak vrátím, už jste tam na chvilku viděli. Tady tu kotevní stanici. V podstatě tato trať předeběhla tu Unicontovou trať, která byla postavena dřív. Nicméně pozornost se soustředí na tu trať, na tu vysutou trať, kterou vidíte, já si to schodil, jak tam mohl dát kurzor, vidíte tady vypínací stanici a tady jsou podpěry jsou všechny hotové, jsou od sebe vzdáleny 288 metrů, na rozdíl od těch Unicontových. Unicont to má od sebe vzdáleno tyhle obloukové podpěry, jsou od sebe vzdáleny 48 metrů. Takže ještě jednou, tohle je vysutá trať, která bude pokračovat do 100 km do přístavního města Fujairi. To znamená, že to je adresní projekt, který bude, nebo takhle, zatím to je v našem zkušebním centru projekt, který bude pokračovat dále 100 km do města Fujairi, do přístavního města Fujairi. Já se k tomu pak ještě trošku dostávám, nebo když už jsem u toho, tak to tady dám. Takže tohleto je Fujairi, tady to je Šarže, to je ten náš výzkumný nebo zkušební centrum. No a hnedka vedle vidíte Dubaj, ta je vzdálená, řekněme, kolem 15 km. Přičemž, jak jsem už několikrát o tom mluvil, Dubaj se má stát největším překladištěm kontejnerů na světě. A tady možná už napovídá náš projekt, náš víceméně strategický projekt, napovídá proč, nebo jak by tomu mělo pomoct naše kontejnerová doprava. Víte, že jezdíme rychlostí 120 km v hodině a můžeme jezdit i s 3-sekundovými intervaly za sebou, takže ten proud kontejnerů prostě může být nekonečný. Přičemž můžeme, já neříkám, že to bude, já jsem si ty obrázky sem dal, prostě jen tak pro ilustraci, můžeme podpořit přístavní aktivity i našimi přístavními projekty. To znamená překladiště na širém moři, na pontonu, na pontonech a spojené s naší unikontovou dopravou, naší unikontovou dopravou s pevninou. Takže To je, řekněme, vize, nebo
možná spekulace, protože znova opakuju, je to tady jenom jako demonstrační snímek. Já neříkám a netvrdím, že to bude tak, jak to tady vidíte. Nicméně to tak může být. Takže to je další projekt, který se připravuje a já se ještě vrátím k Unicontu. Tak, jak jsem o tom mluvil, že se testuje v Marina Gorce, že se začal testovat. Tady vidíte, že to je 16-kolový Unicont. Na každém podvozku je 8 kol a celé to váží 3 tuny. No, přičemž i s tím kontejnerem a to celé může vážit až 55 tun. No a tady vidíte pokračování výstavby vypínací stanice nebo kotevní stanice pro vysutou trať, tak jak jsem ji ukazoval před chvilkou. Takže taky se chýlí k závěru tato stanice. Velmi se na to, řekněme, spěchá. Vidíte, že to tady i píšu, všechny mezilové podpěry s rozpětím 288 metrů jsou již nainstalovány v centru pro tuto těžkou trať. Podle vedení by těžká trať měla být připravena k testování do května tohoto roku. Takže práce pokračují, práce úspěšně pokračují, jak jsem říkal, kotevní stanice se dokončují a průběžné podpěry jsou hotové. Tak uvidíme, jak se to stihne. Do května by to mělo být hotovo a do konce tohoto roku by mělo být otestováno, certifikováno a připraveno na další pokračování výstavby těch 100 km do Fujairy. No, takže pojďme dál. Tady vidíte další projekty, vidíte tady projekt ve Vietnamu. A já už, ono těch projektů je víc, mohl bych se zmínit o projektu v Dubaji, o tom jsem mluvil už několikrát, nebo mnohokrát, ale víceméně pojďme na ty úplně nejčerstvější novinky. Proběhlo setkání ředitelů s panem Anatolem Junickým, online setkání a s Nadějdou Koserevou, s generální ředitelkou naší společnosti Stream Technology, kde se mluvilo o mimo jiné taky o ukončení 14. etapy, přechod do 15. etapy, takže už se začíná uvažovat o tom, kdy se přejde do 15. etapy. Já se tady podívám do poznámek. Je to o tom, že do 15. etapy se vstoupí v okamžiku, kdy přijdou první zálohy na adresné projekty. Adresné projekty se budou podepisovat měsíci březnu, červnu a srpnu. No to jsou ty první tři, ale celkem v letošním roce se bude zahajovat celkem 8 adresných projektů, 8 komerčních projektů, které ne všechny jsou ve Spojených arabských emirátech. Takže to nás čeká v letošním roce, je to ten vstup na dopravní trh, je to prostě to, na co jsme čekali prostě spoustu let, minimálně 5 let, ale pan Unický samozřejmě déle. To je ten největší úspěch, který jsem si dokázal představit, já jsem moc nadšený z toho, jsem moc rád. Jsem moc rád, že to přišlo takhle a řeknu to na rovinu, že to přišlo takhle brzy. Já jsem se zrovna začetl dneska do technologie, kterou vyvíjela společnost Siemens,
do magneticko-levitovacího systému. Víte, že to už jsem několikrát o tom mluvil, že jim to trvalo 55 roků. Nicméně celý ten systém má účinnost 15%. Pan Novický právě vysvětloval, že to, aby se zvedl ta váha těch vagónů, toho celého vlaku, o 1 cm, tak to vlastně spotřebuje tu celou nebo drtivou většinu energie, která je do toho potřebná vložit. No a potom teda ještě samozřejmě značná část energie musí proudit na to zrychlení, potom zpomalení a tak dále. Takže je to systém, který prostě nemá perspektivu, neměl perspektivu, a to, že byl realizován v Šanghaji, dobře, tak to je taková ta megalomanská politika čínské vlády. Nicméně 15% účinnost, to měly první parní lokomotivy na naší planetě někde před 200 lety. Takže přesto, jak jsem říkal, trvalo to přes 50 roků, 55 roků, přičemž naše technologie je tady v podstatě od roku 2015, tady, jak vidíte na tomto grafu, 2020, to je 5 let, a od roku 2020 celý rok se v podstatě připravuje na vstup, nebo probíhá proces vstupu na dopravní trh. To znamená, že se připravovaly první projekty, které se letos začínají realizovat. To je, no, prostě, já nevím, jak bych to měl charakterizovat, ale na co jiného jsme čekali, než na tohle. No a tím pádem ještě se vrátím k tomu přechodu do 15. etapy, to vás asi nejvíc zajímá, nebo hodně zajímá všechny investory. Znovu opakuji, že s podpisem smlouvy přijde první záloha a s první zálohou, nebo s prvními zálohami, uvidíme, jak rozhodne pan Janický, oni to jsou malé, větší projekty, velké projekty, tak s prvními zálohami se přechází do 15. etapy. Takže ještě jednou tam dám ten obrázek, já jsem ho moc rychle přešel. Tak mi ten ukazovátko funguje. Takže jak vidíte, implementace od roku 2020, a to už je právě ta 15. etapa. V podstatě jsme ten sklus, který vznikl tím, co se stalo v Litvě a tím, co se stalo v Marinagorce, že jsme nám nepřidělili pozemek na vysokorychlostní trať. To znamená, že jsme museli oproti business plánu budovat další zkušební polygon, respektive zkušební centrum v Šarže. Tak ten sklus v podstatě, i přesto, že probíhá koronavirová epidemie, která ochromila celý svět a ochromila spoustu společností, v podstatě zastavila, tak přesto se nám podařilo víceméně dohnat sklus a realizovat téměř podle business plánu prostě další kroky. Takže nevím, jak vy, ale já jsem vždycky říkal, nebo teďka poslední dobou říkám, ne, není podstatné, jestli jsme v 15. nebo 14. etapě, podstatné je, kdy se začnou realizovat adresné projekty. A potom už ten přechod do 15. etapy prostě přijde a je to tady, máme to tady. Takže gratuluju všem, gratuluju nám, gratuluju hlavně panu Anatolii Junickému. Tady jsem si vytáhl z jeho projevu novoročního, že další projekty, o kterých jsem řekl, jsou v různých fázích připravenosti, podrobnosti na přelomu prosince a ledna ještě sdělovat nemohl. A to, že začíná růst zájem zákazníků exponenciálně, tak to je evidentní. Evidentní, protože jak jsem říkal, nejsou to projekty jen ve Spojených arabských emirátech.
No, takže tady vidíte, to je, jak už jsem o něm mluvil, je to generální ředitel nebo ředitel toho zkušebního centra v Šarže, kde teda se realizují nejen náš projekt, ale ještě další projekty, ale samozřejmě náš projekt patří k významným projektům a už pouštěme, protože to je prostě dopravní technologie, dopravní biznis, tak samozřejmě patří k nejvíce sledovaným projektům tam na území parku. Podle pana Mahmoudiho se doprava Skyway brzy objeví v ulicích Spojených arabských emirátů a poté bude možné tuto technologii implementovat po celém světě. Takže to jsou věci, které se teďka realizují, teďka se zapisují do historie, teďka vstupujeme do dějin, do historie naší planety a já vám za chvilku řeknu ještě k tomu nějaké podpůrné myšlenky. Vy víte, co motivovalo pana Anatolia Janeckého k tomu, aby svoji myšlenku realizoval. Víte, co všechno musel překonat. Já to stále zdůrazňuji, že on 7x znova začínal. A v podstatě ho inspiroval mimo jiné výbuch Černobylu. Tady píše, nebo on se vyjadřil k tomu, že to byl pro něho jistý signál. No, protože jeho rodná vesnice byla zasažena Černobylem, více než 100 tun uranu radioaktivního grafitu vzlétlo v podobě oblaku a ten oblak spadl na jeho vesnici. Tuto zemi kolem Černobylu nebudeme moci používat tisíce let. To je motiv pana Anatolia Janeckého, on nechce, aby se něco jako samozřejmě opakovalo, nejenom, ale jedním dechem on říká, že nejenom elektrárny jsou součástí průmyslu, je to jenom malá část průmyslu, ale víte, že začínáme dopravou, víte, že dopravou to nebude končit, víte, že budeme realizovat i sídliště kolem našich tratí. No ve finále budeme realizovat, nebo bude pan Janecký realizovat spolu s námi i přenesení nebezpečného průmyslu do vesmíru. Takže tady jste si mezi tím přečetli, že automobily ročně spálí víc než 2 miliardy tun paliva a spálí v atmosféře zhruba 10 miliard tun kyslíku. Takže automobily, doprava, která, ta stávající doprava, která tady je, prostě je potřeba a musí se nahradit. Škodí prostě podobně jako atomová energie, jako to, co se stalo v Černobylu. Za chvilku ještě o tom budeme trošičku mluvit. Já nevím, jestli si umíte představit 10 miliard tun kyslíku spáleného ročně, to prostě, nebo vypuštění 2 miliardy tun paliva ročně, to prostě je obrovské množství a ten motiv pana Janeckého prostě nežít tady dnes na úkor našich dětí, něco na tom změnit, je prostě úžasný a to byla pro mě velká motivace, když já jsem do toho vstupoval a velká výzva, protože já jsem si prostě řekl za tímhle chlapem, já prostě půjdu a já se na tom chci podílet a když takovýmhle mikroskopickým podílem, ale prostě chci udělat všechno, co bude v mých silách. Možná, že ještě už příští webinář oznámím ještě další aktivity nebo další skutečnosti, kterým chci podpořit ekologický proces na naší planetě nebo pana Anatolia Janeckého, ale teďka ještě o tom mluvit nebudu. Takže
Tady vidíte, že pan Janický se vyjádřil v tom smyslu, že nevidí tragédii v koronaviru, díky, že přišel. Je to zatím dost neškodná bolízka, ale může přijít něco horšího. A to, co by eventuálně přišlo, tak to bude provedeno námi. To prostě za to můžeme všichni. My tady všichni, co tady jsme, prostě nikdo z nás nesejme tu odpovědnost. Nikdo, z nikoho z nás nesejme odpovědnost. To, že tady biznis prostě vládne, to jaksi jakoby nás nezbavuje viny, protože dobře, tak a že oni jsou jediní viníci, to bych takhle prostě neviděl. Civilizací, která nechápe, že kromě zájmu jedince existují také zájmy společnosti, tak s takovou civilizací to prostě neskončí dobře. Já jsem tady vytáhl nějaké informace z Evropské agentury pro životní prostředí. Já o tom všem mluvím, nechci vás unavovat ekologii. Já vím, že to už jsem mnohokrát narazil, že to tak úplně, ale možná právě proto to chci zdůraznit, protože i to povědomí se trošku mění, že opravdu si lidé začínají uvědomovat, že to je na nás, že to není jenom na těch politických elitách třeba, nebo na těch biznismenech, na těch nadnárodních společnostech, na těch pár stovek osobách, kteří tady vládnou nějakým způsobem, ale je to opravdu na nás, na všech, aby jsme něco udělali. Já jsem zrovna včera se zapojil do jedné ekologické aktivity, nebo řekněme, víte co, konají se i ekologické konference v naší republice a je tady spoustu ekologických aktivistů. Já bych tímhle chtěl ještě vás vyzvat, pokud někoho takového znáte a pokud si ho neuslovíte sami a neskusíte mu prezentovat naši technologii, prostě neřeknete mu to o tom, dejte mi na něj kontakt nebo jemu na mě. Já bych si s těmi lidmi moc rád promluvil a je s nimi moc jsou s nimi, vedu s nimi moc krásné rozhovory. Takže tím bych vás chtěl vyzvat, pokud někoho takového znáte, nebo pokud znáte některé takové skupiny, tak budu moc rád, když mě na ně dáte nějaké kontakty. Doprava je hlavním zdrojem zátěže životního prostředí v Evropské unii. Podílí se na změně klimatu a znečištění ovzduší a je zdrojem hluku. Ještě já řeknu jeden důvod, proč o tom mluvím. Já o tom mluvím, protože tady ta pandemie nám něco řekla, něco nám říká, tak jak jsem to naznačil už před chvilkou slovy Anatolia Junického. Je to zatím neškodná bolízka a v podstatě jakoby neubližuje, protože možná, že teď umírá méně lidí než před pandemií, už jenom vlivem toho, že ta doprava je značně omezená, že se nelítá, ale hlavně na silnicích, že jsou silnice téměř prázdné. Já jsem dneska šel, myslím, dvakrát nebo třikrát dokonce přes tady jednu takovou hlavní komunikaci, kde vždycky prostě těch aut, že jsou tam kolony, že jsou tam zácpy na té ulici a teďka už několik měsíců, když přes ní chodím takovým skleněným přechodem, tak vidím, že je úplně prázdná. Takže už i z toho důvodu prostě míň nehod, samozřejmě míň umrtí. Doprava zabírá velké plochy půdy a přispívá k rozrůstání měst, fragmentaci přírodních stanovišť a rozšiřování umělých povrchů. To, že asfaltujeme, o tom taky stále mluvím. Takže teď mluvím o informacích z Evropské agentury pro životní prostředí. Chtěl bych tady vypíchnout některé věci, které povedou, ale to si nechám nakonec, abyste věděli, proč o tom mluvím. Tak to bude na konci.
Doprava spotřebovala jednu třetinu celkové konečné spotřeby energie v Evropské unii. Jednu třetinu spotřebovala doprava. Značná část této energie pochází z ropy. Umíte si představit, že ta ropa, že se prostě, ta energie se, když se třeba vyrábí v tepelné elektrárně, dobře, jsou tam komíny, ale potom ta doprava je po drátech a je, řekněme, v úzovkách ekologická, ale když dopravujeme ropu těmi tankery a potom těmi cisternami, tak to teda jako, že ekologicky není samozřejmě, takže je potřeba se dívat na všechny aspekty. Doprava je zdrojem velké množství emisí skleníkových plynů a je významnou měrou přispívá ke změně klimatu. Zatímco většina ostatních hospodářských odvětví své emise od roku 90 snižuje, a v uvozovkách je to velmi pomalé tempo, ale snižuje, tak úhon emisí z dopravy vzrůstá. Tak tady už je první jakoby odpověď na to, proč o tom mluvím. Tady je potřeba prostě naši dopravní technologii uvíst na trh a potom prostě taky o tom budu mluvit, už jsem to tady nakous, jakmile budeme vstupovat do otevřené nabídky na finanční trh, na STO, tak proběhne marketingová kampaň a potom se celý svět dozví, že tady je alternativa, že to není jenom elektromobilita, která v podstatě neřeší nic. Víte co, jak řeší elektromobilita zabírání velké plochy půdy, rozšiřování umělých povrchů? Prostě neřeší. V podstatě neřeší nic, v současné době neřeší nic, protože, jak jsem říkal, ty tepelné elektrárny tady jsou z více jak 50%, atomové elektrárny a tak dále. Zatím těch obnovitelných zdrojů je velmi málo, ale taky se k tomu dostaneme. Takže pojďme, abych tady nepřeskakoval, aby jsme to zvládli všechno. Omezení nepříznivého vlivu dopravy na životní prostředí je důležitým cílem politiky Evropské unie. Takže omezení nepříznivého vlivu dopravy na životní prostředí je důležitým cílem politiky Evropské unie. Co myslíte, podpoří to tato politika Evropské unie, podpoří naši technologii, až se o ní dozví? Posun dopravy směrem k méně znečišťujícím a energeticky efektivním druhům dopravy. Využívání environmentálně šetrných technologií. Dekarbonizace dopravy. Tady vidíte, že přechod k čisté ekonomice nulovým emisím se plánuje do roku 2050. Všichni víme, že to je pozdě, ale to nechme. A zároveň, dobře, už to dořeknu, zároveň víme, že naše doprava naši dopravu je možné aplikovat velmi, velmi rychle. Až se to prostě ty firmy naučí stavět, tak to půjde velmi rychle. Nemluvím o Arabských Emirátech, ale v našich podmínkách stavíme 1 kilometr za 2 dny a společnými náklady jako třeba v Arabských Emirátech. Takže a s nesrovnatelně nižšími náklady než třeba tyhle ty dálnice, které tady vidíte, jsou až 14-násobně nižší náklady. No, přechod na vozidla s nízkými, případně nulovými emisemi, to je cíl Evropské unie, to je cíl politiky Evropské unie. Takže znova se zeptám, k čemu myslíte, že to bude směřovat, když nemá planeta alternativu. Nemáme analog, jak říká pan Unický, několikrát o tom mluvil ve svých příspěvcích, ve svých blozích. Evropská unie také stanoví závazná pravidla. Víte, že už se mluví o tom, že města budou bez, víte, že teď vyšlo najevo, že horší je spalovat naftu, to znamená dieselové motory, než benzínové.
takže bude, dojde k zákazům dieselových, vjezdu dieselových automobilů do měst, do velkých měst, hlavně v Německu zatím a ve Francii. Takže tohleto opatření se blíží. A když se zase vrátím k elektromobilitě, tak já jsem si našel čísla, ono to sice stoupá, oni to bylo 1000 automobilů, elektromobilů, nebo na začátku loňského roku 1000 elektromobilů v České republice a dneska je těch elektromobilů tady, jsou tady 4000, jestli si to dobře pamatuju. Dobře, ale celkem 6 milionů automobilů je v České republice, takže 6 milionů a z toho 4000 elektromobilů. Takže co myslíte, je to řešení? Jak dlouho se to bude aplikovat? 10 let? Za 10 let, jestli tady bude 10% automobilů, nebo možná 20, ale stejně, jak jsem říkal, to nic neřeší. Takže 50 miliard tun emisí oxidu uhličitého. U nás v České republice je to 10 tun ročně na hlavu. 10 tun emisí CO2, to je jeden ze skleníkových plynů. Jeden z plynů, které, já jsem jich napočítal, myslím, sedm různých plynů, prostě vyfukové potrubí automobilů. Ale to k tomu ještě přidáme otěr pneumatik, o asfalt, otěr asfaltu a tak dále. Takže není to jenom CO2. Zdaleka to není jenom CO2, ale 10 tun na každého občana České republiky. To prostě není malá porce. 10 tun, to, co nenadýcháme, tak prostě spadne do země. A vypijeme to, anebo to sníme s potravinami, které ta zem plodí. No. Svět doplácí 5 bilionů dolarů za spalování uhlí, ropy a zemního plynu na dotacích. A externích sociálních a environmentálních nákladech. Globálně vydáme na přímých a nepřímých podporách pro fosilní paliva podstatně více, než kolik tvoří veřejné výdaje na zdravotnictví. Více jenom na podporách fosilního paliva vydáme více peněz než na zdravotnictví. Dává vám to logiku? Je v tom nějaká logika? Zkuste se nad tím prosím zamyslet. A znova říkám, tady je důkaz toho, že politické elity to prostě nebudou řešit. Tady prostě musí přijít, jak to zpívá Jan Werich v jedné písničce, musí přijít masy a musí něco změnit. Já vám tu písničku jednou pustím. Je to David a Goliáš, druhá část té písně. Když to chcete pustit, když byste to chtěli pustit. Takže těžká onemocnění tvoří téměř 500 000 předčasných úmrtí ročně, a tak dále. Já tady nebudu už negativní. Jde tady nejenom o zájmy země, ale o zájmy celé civilizace, celého lidstva. Nejen o zájmy jednotlivých zemí. Teďka přemýšlím, jak to zkrátím, protože toho tam mám ještě dost. Ale já to nějak zvládnu. Lidstva, které je součástí biosféry, lidstvo je malou součástí biosféry a zdaleka ne tou nejdůležitější. Takže jestliže tady je někdo, kdo tady škodí té biosféře, té přírodě, tak prostě, jak jsem taky několikrát říkal, mnohokrát jsem to říkal různě, tak prostě ta příroda tady bude vždycky, ale ten narušitel tady být prostě nemusí. A tyto zájmy jsou významnější a je třeba je vzít v úvahu. To jsou slova Anatoly Jonického. Je třeba je vzít v úvahu, tyto zájmy. No, tady vám ukážu, jak to vlastně je.
Zatím jezdíme dopravním modulem, který vypadá tak jako ten obrázek vlevo nahoře. Je to osobní auto, byl na pneumatikách, znáte to. Každý máme doma minimálně jeden exemplář, možná dva. Takhle vypadají motory, takhle vypadá motor toho osobního automobilu. No a vlevo nahoře vidíte náš dopravní modul a dole vidíte motor, elektrokoleso našeho dopravního modulu. A pojďme se podívat, co tady vlastně rozhoduje. Součinní to odporu vzduchu. 0,4 má osobní automobil, který jezdí na pneumatikách. Teďka mluvím o odporu vzduchu, ne o pneumatikách. Ale mluvím o pneumatikách, protože to vozidlo jezdí po zemi. A ta zem ho znatelně brzdí. Víte, že už při 60 km rychlosti už je znát, prostě, že ta spotřeba, pokud máte počítače v autech, a ta spotřeba stoupá velmi, velmi razantně přes 100 km, 120, 140 a tak dále. Prostě ta zem nás brzdí, zatímco pokud jsme se pohybujeme nad zemí a pokud využijeme i ideální tvar, tak jak pan Vinický vymyslel naše vozidla, tak je ten součin toho odporu vzduchu 0,07. Takže řádově o jednu desetinu čárku nižší. Účinnost spalovacího motoru, to znáte, je 20%, účinnost elektrického motoru 90%. Součinitel valivého odporu 20%, součinitel valivého odporu u kovového kola na kovové kolejnici je 0,03%. No a ještě si přidáme rekuperaci, to znamená, že když jedeme z kopce, tak my rekuperujeme, vracíme tu energii zpátky do systému tím, že vlastně brzdíme, takže v podstatě nepotřebujeme ty brzdové destičky a brzdové kotouče, jsou tam navíc. Já to mám vyzkoušené, já jsem si zkoušel jsem jezdit v elektrickém automobilu v BMW a vím, že tam prostě potřeba brzdový pedál vůbec není. Prostě sundáte nohu z plynu a ta rekuperace zabrzdí až na nulu. No, takže a pokud srovnáme tu rychlost, při stejné rychlosti se třemi pasažéry, srovnáme spotřebu, tak to osobní automobil spotřebuje minimálně, já jsem tady prostě to nechal na tom minimální hranici 8,5 litru paliva a naše vozidlo, pokud už jsme to přepočítali na kapalné palivo, tak spotřebuje 0,35 litru na 100 km. To je 24x nižší energetická náročnost, ale teď to hlavní. My tu energii čerpáme z obnovitelných zdrojů. Takže potřebujeme obnovitelné zdroje na každé vypínací stanici, baterie a tady vidíte, že 24x nižší energetická náročnost, tak jak dneska dokážete automobily ujet 400 km, řekněme v průměru, oni umějí až 500 km na jedno nabití, tak si to vynásobte 24x. Kam dojedeme my na jedno nabití baterie třeba. Ale já jsem to tady uváděl hlavně pro tu energetickou náročnost. Prostě z těch environmentálních důvodů. Tady vidíte, že jsme se stali součástí programu OSN, součástí programu udržitelného rozvoje. A vidíte tady dole, já už to prostě tady ve svých prezentacích mám hodně dlouho, ale nevzdám se téhle informace, protože si myslím, že to je velmi zásadní. Prostě umět světu říct to, co řeklo OSN. To jsou slova ze sbírky materiálu OSN. Perspektivy, které nabízí string technologie, strunná technologie, daleko přesahují hranice programu udržitelného rozvoje a souvisejících projektů, včetně dobře známého Kyotského protokolu. Takže daleko přesahují tu elektromobilitu, nebo ty horizonty, které bychom dokázali s elektromobilitou, tak naše technologie daleko přesahuje.
A to, že s koronavirem přijde, že nás hodně naučí a přijde skrz něj pochopení i ze strany mocných tohoto světa, tak to je to, co jsem tímhle chtěl říct, tímhle vším, a že je třeba něco dělat a musíme změnit to, co je. Musíme změnit to, co je. Ne zalepit bolístku náplastí, ale prostě uzdravit. Prostě změnit. To, že tam dáme, že, jak se říká lidově, flikujeme, zaflikujeme to a dále jezdíme na silnicích, na asfaltu a dále budujeme další asfaltové povrchy, to není řešení. To je možná přechod, ale svět, planeta nemá další řešení. Má jenom nás. Znovu opakuju, má jenom nás. Má jenom strunou technologii. Takže to je ten náš potenciál, obrovský potenciál. Je, tady jsem si dal takovou poznámku. Já jsem se dozvěděl, nesetkal jsem se zatím a moc bych se chtěl setkat o jedné investorce, která, když se dozvěděla o naší technologii, tak ona je na tom víceméně nedobře se zdravím, je kolem 50 let, ale když se dozvěděla o naší technologii, tak zainvestovala všechno, co měla, ještě si rozplatila něco na splátky a prohlásila, že já mám teď pro co žít. Mám pro co žít. Takže ona prostě dostala chuť do života a řekla, já tady budu a budu tady proto, abych mohla podporovat technologii, která změní svět. Takže to je něco úžasného, ale bohužel jsem se s ní zatím nedohodl. Rád bych ji tady jmenoval, rád bych ji prostě ukázal její fotky, ale zatím to není možné. Ani se do toho tak jako vloženě nehrnu, nechci k tomu nutit. Ale víceméně před ní smekám a klaním se až k zemi. No a teď si pojďme, já se podívám na čas. Já jsem slíbil něco o bitcoinech, teda něco o coinech, o tom, jaký rozdíl mezi tokenem a coinem. Vezmem to telegraficky, protože tam mám ještě další informace. Ano, tohle to je v podstatě jednoduchá otázka, co je to coin. Coin, česky by se dalo říct mince. Definice digitální mince je aktivum, které pochází z vlastního blockchainu. To je ten zásadní rozdíl. Mince nebo coin má vlastní blockchain. No, jako třeba Bitcoin. Bitcoin má vlastní blockchain. A v podstatě, já ještě pak o tom budu mluvit, co to je token. Token, česky by se dalo říct žeton. Tokeny se vytvářejí na existujících blockchainech. Takže tokeny, já jsem si tady dal příklad právě Ethereum a REC20. REC20 na té platformě je náš SVG token, takže proto to tady mám a je to, máme to na platformě Ethereum, na blockchainu Ethereum. Takže ještě jednou shrnu. Mince jsou původem z vlastního blockchainu a žetony jsou postaveny na vrcholu jiného blockchainu, jako je Ethereum, Neo nebo VAOS. Nejběžnější použití mincí a žetonů, coiny se nejčastěji používají jednoduše jako peníze. Některé mají i jiné využití, ale převážně se s nimi platí. Zatímco tokeny se používají k mnoha dalším a dalším účelům. Může to být třeba i hlasování nebo výplata dividend, další vyjádření hodnoty, další možnosti jejich využití. Je to v podstatě něco jako smart smlouva, token je v podstatě smart smlouva, to znamená, že v tom je skrytá jak smlouva, tak plnění, jak třeba fakturace, tak a celý to účetnictví kolem dokola. Takže to je rozdíl mezi coiny a žetony.
teda coiny a tokeny. V podstatě já jsem chtěl, abyste pochopili, že naše tokeny, naše SVG tokeny jsou na stávajícím blockchainu. Já jsem si tady nedal informaci o tom, že to je vlastně obrovská výhoda, protože když využijeme stávající blockchain Ethera, který je prostě vyzkoušený, bezpečný a má ty nejvlastnosti, nejlepší vlastnosti, které může mít. Pokud bychom vytvářeli vlastní blockchain, tak to nemusí dopadnout tak úplně dobře a mohlo by to trvat prostě léta, další a další léta. A to není náš účel. My tady nejsme proto, aby jsme vyvíjeli digitální platformu. Jsme tady proto, aby jsme vyvíjeli dopravní technologii. Takže proto jsme využili tu nejověřenější platformu, která tady na planetě existuje, což je Ethereum. No, jsem dal informaci o tom, tady máte na fotce pana profesora Maříka, to je úžasný člověk, já ho znám z Institutu informatiky, robotiky, kybernetiky Vysokoškolského ústavu ČVUT. Chodil jsem tam na přednášky pana profesora Staněka a on, pan profesor Mařík ho vždycky uváděl a zároveň, když končil pan profesor Staněk, tak si vždycky neodpustil k tomu něco dodat. Takže vidíte, mohli jste zatím přečíst to, co je pod jeho fotografií, tak to jsou prostě jeho úspěchy. On je prostě jeden, já si myslím, že nikdo povolanější prostě nejenom v České republice, ale vůbec v Evropě prostě není. Není nikdo povolanější k tomu, aby řekl to, co jsem si tady vytáhl vpravo od jeho fotky. To je informace o tom, že komu dnes není digitální přístup blízký, bude v budoucnu na okraji technologické společnosti. Komu není digitální přístup blízký, tak skončil. Protože ekonomika se propojuje, síťuje a už i výrobce rohlíku musí být napojen na své odběratele a celkově informační systém jinak nebude mít šanci efektivně prodávat. A tedy nebude ekonomicky efektivní, bude dražší a nebude konkurenceschopný. Je to otázka konkurenceschopnosti a individuální výrobci, kteří budou vyrábět byť pro lokální potřebu bez napojení na síť, brzy skončí. Převálcuje je obchodník napojený na krajskou síť, který bude schopen pružně reagovat na potřeby jednotlivých vesnic, jídelen a podobně. Ten, kdo bude stále čekat, až mu holub přinese zprávu, skončil. Takže ta nedávná informace právě z jeho úst a z úst profesora Staněka, já jsem ji několikrát prezentoval na svých přednáškách, že se tato informace, kterou jsem četl, týkala středních a velkých podniků. Prostě kdo není už, a to bylo před rokem, kdo před rokem nebyl v tom procesu vstupu do digitálního prostředí, tak skončil, tak se dneska týká už i pekaře, prostě každého výrobce rohlíku. Takže tady vidíte, jak velmi důležité je, že jsme prostě naše společnost, že se pan Vinský rozhodl velmi úspěšné rozhodnutí, považuji to za geniální rozhodnutí, že jsme v digitálním prostředí, už v podstatě od počátku. Takže to jsou prostě úžasné věci. Víte, že znovu zopakuju, máme, že to opakuju stále, pan Vinický je mimo jiné prognostikou, už napsal v roce 1984, napsal knihu o digitálních měnách, o kryptoměnách nebo o digitálním světě, takže jsme prostě v těch nejlepších rukách a myslím si, že spousta společností na to doplatí, že
nebo takhle, my už máme, už jenom tímhle máme obrovský náskok před mnoha a mnoha společnostmi na planetě. Tak. Tak, teď se podívám krátký pohled na hodinky. No, už máme skoro naplněno. Já si jenom kouknu, co tady ještě mám. Pardon. Jsem ztratil kurzu, nestratil. Jo, tak to už zvládneme. Takže, no, a kurzu jsem mě opravdu ztratil. Tady. Takže, tady jenom připomenu, vstup, tenhle graf už jsem ukazoval, já ho jenom opráším a dám k tomu novou informaci. STO, to znamená Security Token Offering, ten vstup na, do veřejné, do otevřené nabídky se plánuje podle white paperu na půlku letošního roku. To znamená, že se nám to blíží, teď my jsme tam za chvilku, teď on už je duben. Takže a čerstvá informace od pana Vinického, že vše jde podle plánu, že máme všechno naplněno, je tam jenom jeden bod, který zatím se řeší nebo dodělává, že se o to stará velmi významná společnost, o náš vstup na, na do otevřené nabídky a, jak jsem říkal, znovu opakuju, všechno podle plánu. Zároveň, už jsem o tom mluvil, se chystá marketingová podpora, masivní marketingová podpora, o kterou se bude starat zase kvalifikovaná společnost. Nebudeme to dělat sami, bude to dělat společnost, která má zkušenosti s marketingem a která nás uvede na trh, která nás povede přes otevřenou nabídku, bude otevřené nabídky. Takže těšme se na tu situaci, ono se nám to blíží. Takže když to shrnu, blíží se nám vstup do otevřené nabídky, blíží se nám masivní marketingová podpora, blíží se vstup do 15. etapy. To znamená, co se stane s našimi podíly, s diskontem, půjde dolů. Pojďme na to myslet, pojďme se o to zajímat, pojďme do toho pozvat další investory, pojďme financovat naše aktivity v Šarže, v Emirátu Šarže. Tady vidíte naše balíky. Já jsem tam omylem nechal, pardon, tohle se mně patří. Vidíte naše balíky InnoTrans a Rychlý start. Tady jsem shrnul některé balíky, některé investiční balíky. Rozpitoval jsem tady trošku InnoTrans, nebo tu skládečku InnoTrans. Vidíte tady ten nejmenší investiční balíček za $250, kde si nakoupíte za necelých 6 tisíc, 5750 podílů v nominální hodnotě 132 tisíc korun a tak dále. Takže potom je tady tisícový InnoTrans, tady je diskont 1:33. A tak dále, a tak dále. Když bychom se zastavili u 5000 InnoTransu, tak za 115 000 korun při kurzu 23 korun za dolar s diskontem 1:42,4 nakoupíme majetek společnosti v hodnotě 4 876 korun. Víte co, tohle už nikdy se nikomu z nás nepodaří. Já to vím. Já už mám něco za sebou a abych měl někdy ve svém životě před sebou možnost, já neříkám, že takové možnosti nebyly a nebudou, ale já nevěřím tomu, že u toho budu. Já jsem moc rád, že jsem u Skyway a že to má ještě prostě ten environmentální pozadí. Ale já jsem třeba nebyl u toho, když se financoval tunel pod kanálem La Manche a tak dále. Nebo když prostě nebyl jsem u spoustu věcí. Mohl jsem být u Bitcoinu, ale nebyl jsem. Nicméně tady jsem a za 115 000 korun já můžu získat majetek v hodnotě skoro 5 milionů. To prostě je úžasné. Nebo když si trošku přidám 230 000 korun, já si myslím, že to má každý, 115 tisíc korun má skoro každá rodina. Tak a když dám dvojnásobek, tak to je 10 milionový majetek. Takže
Takže pojďme do toho. Tady jsem si dal takový příklad výplaty dividend. Prosím vás, znova pokud je to příklad. No, takže pokud já se tady podívám jenom na ten poslední řádek Inotrans, za 230 tisíc korun. Za 230 tisíc korun získáte zpočátku dividendy v hodnotě 308 tisíc. To je měsíčně 25 tisíc korun. To je ten začátek, pokud ta hodnota bude stoupat, jakože bude stoupat. Dopravní trh je největší biznis na planetě. Bude to stoupat a my budeme mít do 10 let 50% trhu. Ty důvody já jsem vám dneska tam vyjmenoval. Prostě planeta nemá jinou šanci, nemá nic jiného na výběr, nemá alternativu, nemá analog. Bude to stoupat. Ale takže ten začátek mít třeba za 115 tisícovou investici 12 tisíc měsíční dividendu, ten první rok, druhý rok už to bude dvojnásobek a třetí rok, čtvrtý rok třeba 100 násobek. Víte, že já jsem tam měl taky pro vás příklady, jak stoupá třeba hodnota Tesla Motors. Jo? Právě to jsou elektromobily, jo? Bez budoucnosti. Ale stoupá to, já si myslím, že tam bylo naposled, teď už to je víc, ale naposled jsem měl 120 násobek. Tak si udělejte tady 120 násobek na ty dividendy. No, máme tam ještě možnost žádat o investiční pobídku v té akci s diskontem 1:100, jsou to 5000 balíky na 10 splátek, anebo na jednou zaplatit. Akce je momentálně nedostupná, ale pokud zanecháte žádost, tak se bude realizovat. Takže už se to jednou takhle nabízelo. A všem investorům, kteří si nechali žádost, podali žádost, tak bylo vyhověno. Takže máte možnost, jak vy, tak případně pro případné další investory, prostě tu nabídku využít. Takže ještě jednou, 5000 amerických dolarů, je to neobezená nabídka, můžete si tam požádat, kolikrát chcete. Můžete požádat, jak na splátky, tak najednou. Je to v kabinetu, když se dáte investovat, tak je to poslední řádek dole, rozkliknete a uvidíte tohle, co tady teďka vidíte. Je to s hologramem, je to ta možnost s hologramem. Jo? Takže tady bych chtěl poděkovat všem investorům v České republice. Vidíte, že jsme v únoru se dostali na čtvrté místo s procentuálním investiční aktivitou procentuálně vyjádřenou z 3,7%. Takže úžasná, samozřejmě, že na Vietnam nemáme, Nigérie, ta se rozjíždí úžasně díky Kristiánovi. No, Španělsko se taky rozjíždí, musím říct. Ano. Tam jsou úžasné aktivity teďka, ale pojďme dál. Ale znovu opakuju, děkuji všem českým investorům, všem investorům z České republiky, moc děkuju a i za pana Junického, protože to je to nej, co můžeme udělat. My jsme i v rámci soutěže na 7. místě, tady vidíte, za únor, no a teďka já už tady přemýšlím, jak to ještě zkrátit. Tady vidíte ještě poslední, ještě se podívám, co tady všechno má, výborně, tak mi to zvládneme. Tady vidíte ještě poslední vyjádření, jedno z posledních vyjádření pana Vinického, který chci dneska prezentovat. Jsem si jistý, že mezi životem a smrtí si lidé určitě vyberou život. A to je to, co, proto jsem tam tak dlouze mluvil o naší situaci tady, této planety. Protože každým dnem se blížíme k této krásné budoucnosti, v níž bude člověk existovat v souladu s přírodou. A to je ta naše úloha, to je ten náš úkol. Pojďme do toho všichni, protože nic
úžasnějšího prostě nemůžeme udělat. Podle mého názoru je to důstojný cíl pro celé lidstvo. Neznám na planetě jiný důstojnější nebo významnější program. Takže pojďme do toho programu. Já vám moc děkuju za to, že znova opakuju, za to, že za vaše investiční aktivity a za vaše, za to, že jste tady. Děkuju, loučím se. Ještě se podívám do chatu. A tady ještě tu větu taky přečtu. Pokrok nezastavíš, ale můžeš být u toho. Takže otázky nejsou, výborně, takže můžeme skončit tak, jak bylo naplánováno, trošku jsme přetáhli, já se omlouvám, ale děkuju za pozornost, přeju krásný večer, moc úžasných chvil, blíží se Velikonoce, takže krásnou pomlásku, ať se všechno vydaří, všechny návštěvy, jak u vás, tak vy, když budete někoho navštěvovat a nerozbijte si všechny vajíčka a ať se daří. Děkuju moc. Hezký večer.